Já se tě bránil. Proč jsi se s tím fotil? Proč jsi se s tím fotil, Kundo? Proč jsi se s tím fotil? Hej, nebo dostane. Hej, a ne... Ďalší Before the Clash, dneska tam bude Cverna s Kotaligom proti Polakovi a Dirdovi. Myslím si, že to bude brutálne vyhrotené, tak sa poďme pozrieť na to, zabudť dať like, odber. A každým streamem na Kiku, kik.com, tak budem rád, keď tam prídeš a podporíš ma. Díky moc, poďme na to. No, mu oporou v těch situacích? Ne. Mluv pravdu, Nechal to na něj. Tady pro pravdu, říkal si, že chceš pravdu. Mluv pravdu. Ja pravdu neviem. Jsme mezi Romama, mluv tak, jak si čávo, tak mluv pravdu. Si čavo. Ak ty si čavo a ja som čavo. Tak Jak si Romak ty, tak ja som jak Romak. Ale musíš sa zastať Romok ty a ja, a tak ako ja. Musíš to vnímat. Tak ma počúvaj teraz, Cverna. Antverna. Ak máme čisté karty pred sebou, najprv si rob poriadky medzi svojimi ľuďmi. Lebo mi píšu komentáre tvoji ľudia. To je jejich problém, za to já nemůžu. A dosť blízko. Já to neslyším. A dosť blízka tvoje rodina. Já to neslyším, já to nevidím. No ale to je pravda, však akože on s tým nič nemá. Ten Cverna s tým nič nemá, kámo. Že proste mu ľudia píšu komentáre, kámo. Však pokiaľ nepovedal im, že kámo, choďte mu tam písať sračky, tak proste on s tým nič nemá. Chápeš? A dal som ruky takto a prestal som rozprávať. Vieš, prečo som prestal komunikovať? Proč si přestal komunikovat? Nedali ste mi možnosť rozprávať. Skakali ste mi do reči. Jo, já jsem byl sticha. Čo sa týka, Micha, ty vtedy si povedal nejaké veci, ja som bol taký prekvapený z vás, že jak to reagujete. Vy ste nereagovali jak normálne, ale išli si jak pitbully. A to dokážem aj ja. Michal, to dokážem aj ja. Tak to dokážeš. Ale prečo by som mal tak reagoval? Prečo by som mal tak reagovať? Ukážme v ringu. O ringu ukážem, neboj se. Přesně tak. To je jasný. Já se tam nejdu jako spárovat nebo něco. Ja som férový chlap. Jo, tak já ti to říkám, já jsem se tě Nedali ptal ste na mi otázku. šancu. Jo, tak můžeš teď odpovídat. Teď budu sticha a mluv. Nemám čo mu rozprávať. Poviem tak, ideme do ringu, nám si to dáme, ale to Já stojím teraz Ty před chtěl něco Tomášovi. říct, tak klidně, Tak. ty máš prostor. Já tady ještě jednou zdravím všechny lidi u televizních obrazovek, tebe a vás. Než začneme, vy už jste tady rozehráli prostě oheň, tak já bych tady Tomáši chtěl dát dárek. Haha, děkuju. Jo, máš tam můj merch a voucher od mýho sponzora restaurace na Markétě. Kam rád chodíš? Rád tam chodím, znám, děkuju Tam moc. ochutnej dobré jídlo Ty vole. a abyste pánové... To ja chcem voucher na papaničko, oši. Čo si blázen? neřekli, merch? že jsem lakomej. Čo je za merch? Ale to je pro tebe. A to je pro Alexe. On si to ani nezober, podľa mňa. To se podívejte, co tam je. Hele, to je jenom to... Jak to zahodil, kámo? Ale děkuju. To je čepice mým jménem, abyste si pamatovali mé jméno co a jsi zvlášť si dal? porazím. To čo bolo za výsmech? Ukažte to. Ty píčo. Jak si Počkej, můžeš, a teď mi jak si řekni- můžeš dávat svoje merče? A proč ne? Co jsi dokázal? Počkej, Alexej, já se jsem... ptám, co jsi dokázal. Co jsem dokázal? No. Nedokázal jsem nic? No, co jsi dokázal? Počkej, takže organizace, ve které seš ty Co? i já, a já jsem Ty jsi mě sem dostal, nebo co? Počkej. Jsem se tě dostal já. Počkej, ale Takže ti teď zavři říkám, gamby. počkej. Co? Já ti teď Na říkám. mě neukazuj prstem. Hej, organizace, Na mě která neukazuj- seš, Na mě tak není neukazuj nic, prstem. není žádná organizace. Na mě Počkej, na mě prstem. tady nebudeš vyskakovat, měnit tónem. Chápeš to? Co ty si myslíš, že já Počkej, jsem- myslíš já si, nejsem že Pupan, Clash... ale mě Poslouchej, neříkej takhle. proč to srovnáváš s Ty Pupanem? vole. Protože urážíš? Protože ty Proč ho urážíš, na mě Pupana? nezvyšuj tón. Proč ho urážíš? Ty vole, já ti Proč ho vyrazím urážíš toho všechny Pupana, ty že to zuby. tvůj kámoš? Já ti vyrazím všechny zuby. Jo, neboj já se, jsem máš- zvědavý, já to máš chránič, kámo, já Já nejsem ti ty, přes který chránič plíveš, spolkneš, tak- chránič. No počkej, ty moc dobře víš, že... A ty moc nemluv, kámo, nebo uvidíš. Od tebe, ty kukote. Směj se jak kunda, ty vole, víc nic, no. Ale vy tomu smíchu se koukáte na mě pořád. Já na tebe Proč na mě útočíte? Proč nemáš zablokovaný? Na mě Proč nemáš urážíte? zablokoval, ty vole? Protože proč vás mám být, abyste na mě reagovali, za co? Já vás životu nepotřebuji. na nás furt. Já vás životu nepotřebuji. Ty jsi mě celý život potřeboval. Jo, a kdy, Ano, Alexi, Jsem kdy? tě všude chránil. Kdy? A kde jsi mě chránil? Kde? Kotvě. Kotvě. To byla tvoje práce. Ano, práce, protože jsem tě tam chránil. Koho jsi chránil, když tam si staral si se o tu zábavu? Ty jsi dostával. Koho jsem, když jsem dostal? Pak si šel s Čonkou zápas
a dostal si, kdyby nebyl já, tak Počkej, tam zápas, kde zápas, to bylo legálně? Ano, bylo. Co bylo legálně? To Bylo bylo v to. organizaci? Ano, nebylo, no na co? Formuluješ, jaký organizaci mluvíš? Alexi, když to nebylo legálně, když to vole, řeší soud, tam říkáš- odsoudili ho, dostal podmínku. No, protože si ho udal, samozřejmě. A za co jsem ho udal? Že to řešila Za to, policie? no, protože jsi tam A šel proč a si, udal když to. jsi teda No. můj kamarád No. byl, proč jsi na jeho Já straně, jsem ne byl na tvůj mě? kamarád. Já A jsem tě proč jsi na bránil. jeho straně? Já jsem tě bránil. Proč jsi se s tím Já fotil? jsem tě bránil. Proč jsi se s tím fotil? Kundo, Já se můžu- proč jsi se s tím fotil? Říkej, ne, nebo dostane. Hej, a ne... Mě nedrž mě, ti říkám. Alexi. Hej, mě nebudeš říkat... Co jako nebudu říkat? Co nebudu říkat? Dostane, Co dostanu? Ty mrdino, tlustá. Mě tam mikinu, hej, to je moje... Hej. Co dostanu? Hej, na mě nebudeš držet, ti říkám. Co dostanu? GG, stôl to neprežil. Co? Ty vole, Na mě nebudeš... Ty ženo! Ty ženo! Já se tě leknu, puste mě, To už se kuci. bojíš. Ne, pánové, dneska se neperte. Chybí nám 2 se bojíš. týdny do zápasu. Já se tě bojím. Ano, celý život si se mě bál. Alexi. Nebej mě, tak fasuje. Ty vole, tam je taká nenávisť voči nemu, ty vole. Nikdy, Nikoho nezbyl. nikdy, Nikoho nezbyl. nikdy. Ne? A proč Když jsi si šel do dostal té- dráž tak proč jsi rád, si šel do byl té- tu z rinku. Proč jsi šel do té výzvy? To, Proč? do který? Teď! Teď, protože tě chci zbít a hrozně. Kus mě drž. Hrozně. Nepuštějte ho, Hrozně držme tě od chci sebe. zbít, hrozně. Tak se na To to ani ne. Pojďme, nevíš, jak prosím, moc. možná zkusíme Úplně ten stůl moc. zvednout. Já jsem zvědavý. Moc, úplně moc. Tomáš, ideme rozprávať. No to nemusíš, to cítíš. Rozprávať, kľud. Vole. Tady to mě nezajímá. Tady děláš frajera. Tady vody nám. Já frajer jsem. Vidíš, more. Já frajer jsem. Na mě vyliješ tady Já vody. frajer jsem na rozdíl od tebe. Proč tady liješ Ty nejsi vody? nikdo. Proč se nechováš slušně? Co? Slušně. Ty se chovej slušně. Ne, a ty. No, protože liješ vody. Ty, protože na mě házíš, ty, já to je jedno. Ti nebudu zpovídat. Michal. Jo, v 90. letech jsem mlátil takový, jako seš ty. Chránil. Takový jsem mlátil, jako seš ty. Jo, kámo. Yes. Ty jsi A pojď mlátil už si sednout, ty každýho. buštiku. Pojď si sednout, buštiku. Ty jsi mlátil Helej, každýho. ty tlačenko, sedni si. Já jsem tlačenka. Tlačenko. Jo. Od kdy jsem tlačenka? No od té doby, co takhle vypadáš. Jo, Jsi jak skatá vypadám? děvko. Jak Jak vypadám? se skatá děvka. Jo, Jo. okej. Já Jo, jsem co? tlustok, já jsem zvědavý, jak tě zbiju. Víš, jak A se jak vás to naučil chceš- smát, kluci? Jak to chceš udělat? Jak to chceš udělat? Vidíš to? Jak to chceš udělat? Ale za mě mluví Nic činy. nemáš. Jaký činy, ty kupa sraček, ty vole. Nic nemáš. Kluci, Co máš? Já budu mluvit 7.2. Co máš? Teodor, Já díky, mluvím, díky. víš to? Jak promluvíš? Ty řekni, jak oni si Vždyť on myslí. sám tě nenávidí, ty vole, Počkej, ty ty mě se na něj nenávidíš. Celá za co? republika tě nenávidí, i Za Slovensko. co? To jste si řekli vy, Za kluci. to? No za to ne. Podívejte se na vaše komentáře. Napíš do komentáru, či máš rád Tommy Poliho. Já mám celkom rád, jako s tím problém nemám. Já se podívám. Ty máš vyplý. Když máš Počkej, já je nemám vyplý, já je mám otevřený. Máš všechno vyplý. Podívej, kolik Ty lidí, vole, já jsem zvědav, A co? jak dneska budou Co? volat, komu budou nadávat. Komu? Ať nadávají komu domluvený. chtějí. Máš to domluvený. Hele, Alexi, poslouchej mě. Co? Ty tady pořád říkáš, že co jsem vyhrál. Ty neuznáváš organizaci Clash? Kterou? Clash, neuznáváš? Já nejdu do organizace, já teď A tak když tady zmátím. seš organizaci? To čo je za odpoveď? Kámo, on sa ho pýta, že či uznáva organizáciu a on úplne niečo iné tam japuje. Tě jdu zbít, náhodou. tak tě jdu zbít, Podívej, úplně se mi Financial třese. si dostal od Zátorskýho, Od dostal si od Zátorskýho, Kyryho ale co? a dostal si od Ale Wolfa co? Já Ty tam se vůbec nastoupím. nedostal na žádnou Jako žebříček. co? A tady Já Kleči jsem sice- jednička v republice, co jsi ty? kým jsi Ty jsi bojoval? nula. S kým jsi Ty bojoval? jsi nula. Bojoval ty S kým vole jsi s těmi bojoval? nejlepšíma tady. A kdo? Ty jsi nula. Jména. Třeba Ty. Fike. A když tam prohrál? A co? Ty vole na body, s kým jsi boxoval ty? Ty vole, já jsem boxoval mezi 200 nejlepšíma ve světě, S kluci. kým? V jaký váze? V 60 kilech? Posral, Ty vole, super těžký váze David Vinč, prostě neboxuje. Ty vole, jsi- Davide ale ty Vinče. všichni zbyli, ty vole, Nic. teď tam A jo? teď tam byl na popravu, Nebo to Studa. bylo domluvený, Hele, že poslouchej. Kolik jsi na to dostal? Kolik jsi dostal peněz za vypadání? tohle Já nemám. nemusím My víme, jak to platit bylo moc soupeře, dobře. jak to bylo. Ježiši, Víme, jak to bylo, ty vole. Ježiši. Kluci, víme, jak to je. jedna věc, poslouchejte Co? mě teď. Jaká? Buď to se budete hádat, Nebo anebo co? to necháte tady na Tomášovi. A ty jsi Tak chcete se hádat? V pořádku, já se ke slovu Kdo dostanu. posloucháš? Počkej, tak Kdo já tě jsem bude přišel poslouchat? Co? mluvit, aby lidi u televizních obrazovek si to užili. Ale já jsem přišel, že vy jste přišli víš něco řešit, než tady se bavit jako frajeři, jako Meleš, ty píču, Meleš Ty vole, vy jste úplně dementní, vole. Ty jsi šlavej, ty vole. Jo, jasně. Hele, kluci, Píčo.
Já vám říkám jednu věc. Co řekneš? No, Jste rádi, že jste v organizaci. A 7. nás bude. ty buď rád, že jsi tady, No ty já buď jsem rád, šťastný, já ty jsem buď šťastný. rád. Já jsem vyhrál pyramidu. buď- jako Já jsem tě- zaparkoval 1 000 000 korun, se zabydlel. Kolik vy jste bojovali? O kolik peněz vy jste bojovali od té doby, co jste tady? Mluvte. Tady má on, tady je Ale kasa. nechápu, co to je. Ale- Tady je kasa. Ale si ho ukázat, že ho tady je kasa. Dvakrát tolik nebo třikrát tolik jsem viděl, co ty. Tam, ty jsi Za teda 4 profes- zápasy jsi viděl. Ty jsi byl profesionál. Počkej, nesmí se jak čurák a poslouchej. Hele, komu nadáváš ty? vole? Tobě. Tobě nadávám ty trubkou, vole. Vidíš to? No, Papíra, tobě. jsi to netrefil. Jsem tě trefil, jsi to slyšel. Ucho jenom. No a tak to stačí, ne, debile. Si ma netrafil, ale som ťa trafil. Aj ucho jenom. Tak kamo, ucho je tiež súčasť teba, more. Kamu, já si počkám venku. Ale slib mi to, ruku na to, že budeš venku. Počúvajte. Ruku na to, ruku na to, že budeš venku. Před zápasem Ruku na to, Ty jsi lutek. ruku na to. Počkám si. Já tě znám nejlíp. Ruku, že budeš venku. Já tě znám nejlíp, jak jsi vždycky Ruku na to, že budeš venku. Ruku na to, že budeš venku. Srdce na to, počúvajte ma. jsi strašný. Michal, ukončíme to. Tvoje slovo platí? Ty, Jaký máš slovo? kdybych tě aspoň neznal. ty vole. Počkej, ty mě ani neznáš. Já tě znám, já tě znám. Jak mě znáš? Já tě znám, já tě znám, Jak mě já znáš? tě znám. Jak mě znáš? Jaká jsi krysa. Jaká jsem- Já jsem ho poznal až teď, poslední Kdy? rok, Alexi, 2 tak roky. ty mě tady Poslední 2 roky. dobu si mě Poslední špinil. 2 roky, jak jsi se choval ke mně. Jak? Já jsem všechno poznal. Všechno jsem to poznal. Jak si mě špinil? Jaký jsi krysa. Alexi, dejte nám prostor, Františku, co si chtěl říct? Ja už som aj zabudol. Já si myslím, Počúvaj. Myslíš si, že mě vyhodili? A vím to, A proč mě vyhodili? ale že jim Řekni. dlužíš peníze. A kolik peněz jim dlužím a kolik jsem jim dal? Myslím, že 3 kila, nejsem si 300 000 za trénink? Nejsem si jistý tou částkou, nemusíš křičet, chápu, že jsme tnuli do Kolik živého. vy jste dali? 300 000? Někdy jste dali? Ne, v pohodě. Já, hele, nebudu sárat o částce. To jenom mi těž víme, že přijde tě vykopli, blbé. Že to je skoro za Mě peníze. nikdo nevykop. Je to Dobře, přes a proč- peníze, že jsi jim nezaplatil za trénink. OK, kuci, To, co tak jste, počkej, Ne, za tréninky zaplatil, nezaplatil jim procent. skáčeš do řeči. Si řekl, že když vyhraješ, že jim dáš nějaký podíl. Dal jsem Ano, ani tak já podíl, vám teď no. řeknu pravdu. Tak když jste to teda vytáhli to a zkus to. vidím, že oni vám určitě volali, protože Nevolali. nevolal nikdo. A počkej, víte ty informace? Od lidí z Padery, no, ale to je jedno, ale jako nám nevolali. Počkej, mě Michal Dufek řekl, že jsem podvodník, jo? No, nevím, jestli ti No, to protože řekl. Alex Cverna mu volal a varoval ho, aby mě netrénoval. Já na To něj řekl číslo nemám. Nikdy jsem Dufkovi nevolal. Já Dufka viděl 3krát v Padeře, já ho znal z boxerského světa, jo, a několikrát jsme se pozdravili, ale nejsme kamarádi, jenom se známe, jo, ale nikdy mi tenhle člověk nevolal. Takže nelži, Tak já vám nelži tady řeknu- lidem do kamery. Já teď řeknu tady pravdu, jestli to chcete slyšet, No, pánové. no. Já proti Michalovi Dufkovi a Petrovi Wolfovi nic nemám. My jsme si, oni mě připravili na zápas proti Puparovi, dostali zaplaceno. Připravili mě proti Pyramidě, dostali zaplaceno. Tak já nemám, nechci to tady rozebírat. A kolik jsem jim dal peněz, tak já klidně to můžu říct, ať se na ně někdo nezlobí. 50 000 za přípravu a 120 000 za to, že mě doprovodili a stáli v rohu. 170 000 za 10 tréninků a za to, že jste mnou stáli byl v 10krát Pyramidě, trénovat, je jo? 170 000, 10 dní mě trénovali. Ano. Proč jsi jim dal 170? Taky nechápu. Za to, že Za co? No šli řekni se za mnou. co? No, že šli se mnou do A zápasu. pak tě vykopli, jo. A pak tě vykopli, jo. Když Takže dal Nevykopli, takovýhle- protože já na to nemám, abych já platil víc Akože ak ho vykopli a on im dal 170 000, to je blbosť, kamo, neviem. peněz. Strašne za veľa to, že si mě- dezinformací mi Co tu jsem príde. slíbil, Alexi? Já myslím, že jsi jim něco slíbil, ne? Ty tady chceš házet na Ne, mě tamhle špínu. koukej, ne na Ale mě. Alex Cverna chce na mě házet špínu. Ne, my se Já ptáme, jsem jak to zaplatil je. 170 000 trenérům za to, že mě trénovali 10 dní a šli se mnou. Alex Cverna zápasil a nechal trenéra Peša zaplatit hotel v Holandsku a ještě na svoje režii a ještě tam nechodil, tak proč tady vytahuješ tady? Takže teďko pěkně lžeš, za prvé Ty lžeš, to Michale potvrdil? Za prvé Vy jste spolu lžeš. zápasili. Řekni to. za prvé lžeš. Byl tady, pravda? asi tam byl nějaký problém, ale je vyřešený. s panem trenérem, ano, panem trenérem, jsme měli dohodu na procenta, jelikož on, pan trenér, mě nepřipravoval ani jeden zápas, ani jeden trénink, tak jsem řekl, Pešo, ty nedostáváš, dostává Miky za to, že on mě připravoval, ty jsi mě nepřipravil ani na jeden zápas. A to je vaše věc. Jo, to je jediné, aby si byl v obraze. Ale ty si klukům Dal slíbil. 170 000? No, počkej. Ty A to si je slíbil. málo? Po 170 000? zápase si jim Já nevím, slíbil, jestli jsi to dal, já že nevím. jim Nevím, vysolíš nevím prachy to, Tomáš. a proto ti řekli, hele, vypadni tady odsud, ty jenom slibuješ. Ale jo, přijde ale mi to počkej, divný, že by si dal 170 000 je málo? Ne, právě že není. Proto mi přijde divný, že by si jim dal 170 000 a oni tě vykopli za 10 tréninků. No to je velmi divné. Ale Jo, já s proč tím to- a mám, proč to ale říkáš? nikdo mě nevykop, já jsem se teď rozhodl.
protože jdu proti dvou bojovníkům, jdeme my dva. No. Ferko trénuje na Slovensku, já tady v Praze. No. A vybral jsem si člověka, který je několikanásobný mistr České republiky, Martin Pinc, aby mě trénoval, protože on má ty hodnoty, ty zkušenosti, abych já vás dva porazil. A to vám tady garantuju, jak ty tady jsem. Já nejsem ten typ, abych já šel a zápasil, aby mě někdo zbyl. Já když jsem Děláš si vstoupil, prdel? počkej, to teď říkám. Když jsi Vy jste chodil teď do před- ringu se nechávat zmlátit. A od koho? No ty vole, no od boxerů, jako od koho, vole. Počkej, tak Michale, ty si Jsi jednou tam protiřečíš. První mě chválíš. Ty máš říkáš, schopnost- počkej, první Já říkáš. neříkám, že neumíš boxovat. Počkej, Michale, ty Boxovat první umíš. mě chválíš. Ale chodil a pak jsi tam říkáš, normálně za peníze z Divlej okej, najednou, když si vypadal. poslouchej, než jsem vstoupil a Já už do mám v tom pozice chaos, bojovník hoši. do organizace. No. Tak jsem boxoval jedný prestižní organizaci maďarský. Ty jsi A to vyletěl z World ringu, Boxing. tam jsi vyletěl z ringu. Do dneška ano, se těm lidi vyletěl, smějou. Vyletěl, no, počkej, to se A stává. spadnul si, To by som si pozrel. A řekl si, moje ledvina. A já jsem Ale- boxoval, a ty si nikdy nenastoupil. Ty ty vole, vole. kde Ty jsem jsi já spadl jsem- tady z kotní, takhle jsi spadl. A vyvrk jsem si ho. A vyvětl si Já jsem na to měl papír. schopnej. Já jsem na- Poslouchej, No. a ten Novotný přišel a řekl, že ti vole zaleduje Jo, kotní, jo, že jo. budeš zápasit. Ty Jo, řekl, ne, jo. já tam nemůžu, ty Ne, vole. ne, ne, Tak ne. přestaň mluvit, Ne, vole. ne, Tak máš přestaň pravdu. mluvit, ty vole. Lžeš. Já lžu, když jsem tam byl s Lžeš. tebou. Já jsem nemohl chodit, já jsem měl nohu Jo, modrou. a já, poslouchej, Modrou. já jsem boxoval. Ale co by to mělo za význam? Poslouchej, já jsem boxoval. Kojím? A vole, Ty Fred jsi na nikdy mě dal neboxoval. tak a on mě ji netrefil. Já Bryce ustoupil- Ingram přišel boxovat a řekl si, že máš s rukou. No, a to za nebyla pravda. 20 minut si dělal tohle. Ty kráso, co tady je? Ty vole, co si vymýšlíš? A já nechápu, co tady rozebírá, ty kole. Protože ty... První otázka z Instagramu od diváků na tebe zní, co uděláš, až prohraješ s Tomášem Polákem? Nemám odpověď. Nedokážeš to představit. Ne. To není ani ve vesmíru nikde. Protože já to kluka znám strašně moc dobře. A od té doby, co on začal boxovat, když viděl mě, že já furt boxuju, že furt se snažím o něco, tak to zkoušel taky. Jo, a nic nedokázal, až přišel do kleše a tam se utkal s někým, kdo ani neexistuje. A vyhrál milion. Jo, vyhral proti ľuďom, čo neexistujú, dobre. Pán Boh mu dal, ať to užije. Jo, ať si to užije, ale je tak všechno. To nemá cenu rozebírat vůbec. Já ho znám moc dobře a vím, že vůbec to není. Chlap to není tvrdák. Jo, zajímalo Kotláry, jak spí svojí ženou. Tohle to je nejvíc. Jo, to jede celý internet. Ty vole, tak... Tohle to je nejvíc, prostě tady to, že nevím, čím by on chtěl buď mě, nebo jeho porazit, nebo ohrozit. Teď on ani neví, co je pořádný úder v malých rukavicích. Já to zažil několikrát jsem to já zažil. teď odstoupím, tak vy budete rádi. No, kam by si chtěl odstupovat? Ne, ty nastup. Ty vole, tak já tomu nechápu, tak já když pro vás nejsem soubeř, prostě no tak bojujete. Já se mě ptali na otázku, já odpovídám. No okej, Čím by si chtěl ty ohrozit? Buď mě, nebo jeho? A ještě v malých Výkonem. Jakým? To má jaký? Výkonem. Jakým? Máši, to má ne. Jakým? Kluci. A ty nejsi, uvidíte ty sami. nejsi tak špatný. Já si nejsi Takže tak oni špatný, nás ale ty vole, podceňují, jsi docela chápeš? vtipný. Tvůj smích, Tome, se stal hodně populární. Virálním, ne A- populárním, virálním. Vzbuzuje virální a vzbuzuje velké emoce. Jaké emoce vzbuzuje Tomášův smích v tobě, Alexi? Ale mě to je jedno, jak se chová, mě to je uprdele. Jo, a ten jeho smích mě vůbec nezajímá. Ty vole, sere tě, nech toho, sere mě sere to, tě. ale já na něj nekoukám, má mě zablokovaný. Když mi někdo něco pošle, tak ať mluví, co chce, mě to je uprdele. Ale sere mě, jo, jak si hraje na něco, co není. A v životě ne. Jo, já jsem nula. Je vole, teď tamhle dělal koninu, vybíral něco, dělal koninu celý život dělal koninu. Nějakým lidem, nebudu říkat kterým, dělal koninu. Vždycky. Jo, potom potkal mě, já jsem začal být známý, začal jsem něčím dělat a začal se na mě lepit. Jo, furt bych chtěl se besenou 160 fotek za den. Vylezu z auta a on mě fotí. Ty vole, já přijdu na trénink, jenom ty ještě se neotevřel dveře a už fotka. Pak vidím Kotlára, ty vole. A Kotlár, moje jméno, to tlustý prase, moje jméno na svém tričku. A já říkám, kdo ti to dovolil vzít moje tričko, moje jméno na svoje tričko? On. Však ti dal Co jsi to 20 dovolil? 000. Mě! Když on to Ty říkal. žebráku! Mě nadává, však on ti Ty říkal, vole, že dal mě! 20 000.
za to, Já že si jsem ho v vydíral. životě o žádnýho čáva A pak- nikdy nevzal ani Když on korunu. brečel. Nikdy život. Tak on Mě brečel. rozbil Mercedesa. Já jsem mu řekl za tohleto, že co tady rozbil. Já to dám spravit a zaplatíš No, si to. teď já Zaplatíš vím, 10 já jsem ho svědkem. A já jsem mu potom volal a já říkám, ale poslouchej. To, že jsi mi to rozbil, ty peníze vem a dej svoji dceři. Tak to jsi udělal. Dej svoji dceři, já od tebe nic nechci. A on tvrdil, že ti Jo, dá on 20 netvrdil, 000. ne, bylo to i živě, to jsme mu to řekli. Jo, takže nelži tady No, lidem. tak vidíš to, Protože tak- mluv o sobě, mluv Já o sobě, o ano. sobě nemám co Kolik si tvrdit. od těch lidech vybral peněz? Ježíši Kriste. Mě Alexi, to ty říkal, furt mě to jedeš tu říkal, samou mě to omáčku. říkal, Tomáši, omáčka seš ty. Já jenom chci říct jenom jednu věc, jak tady ty dva porazíme, jo, tak já už nechci dál pokračovat tady těch lidech, abych já se pořád setkával s stejnýma Setkával lidma kolem se. Pupara, protože jedou furt tu samou a stejnou pohádku, že jsem podvodník, špína a další tady ty... Buď rád, že já s tebou jdu do zápasu, takovýhle jméno. V životě už víš, že v zápase nebude. Tomáši, můžu teď na chvilku a já do tohohle vašeho moc nevidím. Ani se potom jak nepídím. Ale, a to je fakt pravda, přísahám. Třeba Luboš Šuda a takovýhle další, oni na tebe mají vlastně úplně ten stejný názor a je to nezávisle na něm. Oni třeba, jako se s Alexem ani nebaví, ale lidi a velký jména v boxu, nezávisle, o tobě říkají úplně to samý. A co třeba? No přesně tohleto. Ale co No třeba? tady to přesně, co říká Alex. Ale já nevím, co Tady ta třeba. charakteristika, že jsi jakoby podrazák a to. Jo, dobrý, OK, tak Michale, teď mě nechte mluvit, jo? Jo, tak vy povídej. teď tady tvrdíte, že já jsem trenérům slíbil nějakých netvrdíme, 300 000. to tvrdí jiní. Počkej, já jsem jim dal 170 000, 50 000 za přípravu, 120 000 za to, To mi přijde že mě doprovodili. nerozumný. Podívej, a tady mě zaplatili 5 000 a běželi na policii a podali na mě trestní oznámení. Tomáši, Za 5 000. Tomáši, A nevidím já do toho. jsem dal 170 000 ze svý kapsy, za kterou jsem vyhrál. To je málo? Já To neříkám, jsem že nešel to je na málo. policii. Já neříkám, že to je málo. A neřeším to. Já se na kluky, vytahuješ. na Michala a na Petra vůbec nezlobím. Jejich práci já jsem si zaplatil a už jsme v tom dále nemohli pokračovat, protože ty pánové jsou pro mě drahý. Já jsem bojovník jako Neříkej každý mi, že druhý. za 10 tréninků chtěli 170 000 jsem jim zaplatil. To si jim dal ty, protože vím, jaký jsi. Ano, dal jsem jim to. Ty jsi přišel ten iniciátor, ale kluci, já vám dám tolik. No dal jsem jim to. A proč? No, protože- Každý trenér si řekne svoji částku za trénink. Liter, ty vole, Max. Jo? Třeba, víš co? Každý. No ale já jsem To jim mi dal přijde peníze. nerozum, protože proč bych jsi se jim se to nedal? bál. A pozor, a teďkom já jenom No chci- jasné, je to blbosť, však proste 7 000 eur za 10 tréningov, to je blbosť. To je blbosť, kámo. Tomu neverím, že im dal toľko. Říkat o tobě. No, protože, no, já Hovorte nechápu, si, čo víš chcete. Proč? Protože jsem byl fabrika na peníze, kámo. A víš proč? Protože jsem klešik. A věděli, že pokud budou se mnou, tak je zvednu a budou mít peníze. A pokud tam nebudu, podívej, slyšel jsi oni, aby měli nějakého zápasníka, který bude v kleši? Ale oni se nemusí ukazovat, za něj mluví jakou činy. to má relevanci, já to Ale- nechápu. Teď to Ale Já za to trenéra nechci řešit. boxu, za něj mluví ten čin. A jo, Když se já podíváš do neříkám. vitríny. Ale co tam jo, máš? ale však já Podívej se neříkám. do svojí vitriny, co tam máš. Hele, já nechci se o tom bavit už. Hele, já nechci pomlouvat. Já k ním mám... Nepomlouváme. No vy jste To je chtěli fakt, vědět to jsou pravdu. fakta, to jsou Já jsem jim fakta. dal 170 000. No dál, ale to ze svý blbosti si jim dal. OK, nechci to řešit. No tvoje blbost. Pokračujeme že jsi- dál. První otázka z Instagramu pro tebe, Tome. Ano. Kvůli jakého zranění máš v plánu odstoupit ze zápasu? Kdybych měl zranění nějaký, Čo je za otázku, kámo, proste? Ale Patrik. Chyták takový, nějaký vtipálek to napsal, kvůli jakého zranění máš v plánu odstoupit? tak jako my trénujeme s Martinem a jsme opatrní na to, aby se nestal žádný úraz a aby jsme byli připraveni s 200% a podali jsme perfektní výkon na aréně. Si to všichni užili. Jako tak Tam logicky, nebo samozřejmě ten divák, který to poslal, tak předpokládá, že odstoupíš. to si by myslíš, musel že mě nešťastně plán náhodou není, že jo? někdo přes autem nebo... No a o 2 týždne budeme mať článok, že one, Cverna zrazil Polaka. První Čo? otázka z Alexi, pojď. Dětská tá děvka. No a nejsi. Proč chodíš do ringu v tričku? Protože na Proč to tam nechodíš nemám. jako frajer? Protože nemám figuru, A proč ji nemáš? protože Co? Protože žereš ne. koly a tohle pici a tohle. A 60 knedlíků denně žereš. 60 ji knedlíkov nemáš? denne, kam. OK. Protože nechceš. Chápeš? Ale měl by si ji, kdyby si chtěl. Jenom tady to chce, víš? Mít tu vůli. Alexi, posuňme Žádnou se dál. vůli nemáš. Jak došlo k tomu, že jsi vypadl během zápasu z ringu? No tak de facto byla tam technická porucha v tom, že byly uvolněny provazy
a on mi ani nedal úder a samozřejmě pod tím tlakem, jak na mě šel, tak pád na tu zadní nohu, tak jsem neviděl tu vzdálenost a přepadl jsem z ringu a padl jsem vlastně z ringu na stůl a ze stolu na zem, na žebra. Já jsem chtěl pokračovat, ale doktor mi se podíval na mě a už mi řekl, že už nemůžu jako dál pokračovat. Takže já k tomu jenom odpovím. Jo, Čo? bylo několik kamerových záznamů, podotýkám, několik, jak on se opřel o ty lana a cítil, že má lana, že na toho soupeře nemá. Jo, tak se skrčil hlavu dolů a vypadl z ringu ven. A to ať je jakkoliv, ať si říká, co chce. Jak podle tebe to udělal záměrně, Tomáš? Ano, bylo to záměrný, ano, přesně tak. Jako to měl s Reisingerem, jako to měl s Vinchem, Jo. všechno to bylo záměrné. Jo, bylo tam, 13 000 registrovaných boxerů a já jsem reprezentoval Českou republiku. Ty jsi reprezentoval tak já sám sebe. nechápu. Sám sebe si Jo, reprezentoval. a když jsem tam byl já, Pejsar a Pavel Grivňák, to nejsou boxeři. A ty boxovali. Ale Ty jsi neboxoval. počkej, já jsem porazil Koho? rumunského reprezentanta a šel jsem do dalšího pokračování. Ten neuměl a ani pozor, zvednout ruku. teď Maďarsko mě oslovilo to, když to sám víte jako organizace, že jsem dál mohl pokračovat organizaci. byli v Čechách, když byli v Čechách. No, teď jo, měli být v Čechách v No, O2 aréně, měli. ale A neozvali bohužel se ti. to Ale neustupilo. To jsou moji kamarádi, tak já moc dobře Když vím. tam měl boxovat s Já to- Balážem Ano, měl, a ten ano. zápas se neuskutečnil. Ano, protože to zrušili celou tu galu. I Zrušili, v únoru no. to zrušili. No, zrušili Jo, a to jsou skoro moji to dobře Maďarsko. kamarádi takhle. A vím o tobě, vím úplně přesně, co jsi tam říkal. Radši Jo, budu říkat. jasně. Lidi, vím úplně naprosto Zase mě přesně. pomlouvá, Nepomlouvám. dělají to- To závist. jsou fakta. Tobě závidím. A proč tam nebyl? Co tobě Proč mám tam závidět? nebyl? Řekni mi, co Proč ti mám tam zá- nebyl? Co ti mám závidět? Vole, Co ti mám závidět? pořád mluvíš o něčem, co není rozčiluješ? pravda. Co se Pořád rozčiluješ? jenom mluvíš proti mě rozčiluješ? špatně. Já jsem v Co se zápase rozčiluješ? zvědavý. A se když nosím rozčiluješ? moji čepici v Tommy Poli, Tvoj. aby si pamatoval mé jméno. A neser mě, Co se rozčiluješ? abych ti neublížil moc v tom Co zápase. se rozčiluješ? Druhá otázka, Pero, na tebe. Ty mě uvidíš. Na Instagramu. Mě hlava nikdy nelítala bez brácho, sparingu. uvidíš. Pokračujeme dál. A se Já nejsem tvůj posuneme, brácha. No. Tobě lítala hlava. se posuneme Tobě dál. lítala brácha. Předeš, ty proč tady mluvíš Co? bráchu? Ty. Proč tady mluvíš o bráchovi? Jakou? O jakým bráchovi? tady mluvíš o Ty bráchovi? mě říkáš brácho. Já tu Ty brácha teď nejsem. říkáš, že mýmu bráchovi Ne, lítala já hlava? říkám, že ty- Nestydíš se? Že on řekl, že není tvůj brácha, vole. Ty vole. Já jsem řekl, že nejsem tvůj brácha. Ne, ty jsi řekl, ne, řekl, že není tvůj ne, brácha. on Já to jsem řekl, řekl, já nejsem že tvůj já brácha. nejsem tvůj brácha, aby ti lítala hlava. Ne. Proč tady Já to není jsem- bráchy dolů? Já nejsem hele, to tvůj budeš brácha, za jsem ti dementa, ty řekl. lidi to- Já ty jsem lidi řekl, to že nejsem tvůj slyšej. brácha. Moji rodinu si vyve. No na mě neukazuj prstem. Hej, Za dementa, vole. uklidněte se. Neukazuj prstem. Moji rodinu Ale ty na ňo nemôžeš ukazovať prstom, ale on ukazuje furt na Poláka prstom. to vyve. Už Jsi za dementa, vole. Tvoji rodinu To neřek. jsem nikdy do Chápeš, ruky že to nevzal, neřek? ani do pusy. Už dost. Já mám rád tvoje rodiče, Tak tvoje aby to tak bráchy, bylo. tak to je, oni Aby to to moc tak dobře bylo. vědí. My si voláme, Aby to tak bylo. bráchové chodí za mnou k domu. Tak aby to tak Ke bylo. mně, Tak ke mně neříkej chodí tady, a že já, říkaj, brácho, a říkaj jsem o byl. tobě, co jsi tak. Jo, dobrý. Víš, já Ještě- tvoji rodinu počkej, sem motat nebudu. ty chceš ještě- Žádnou rodinu sem motat nebudu. Jsem To na jsem rodinu. rád, to jsem rád. Já jsem A já řekl, nechci. že nejsem tvůj brácha. A mě brácho neříkej. Já nechci, Nejsem aby tvůj si brácha. tady Nej- ještě dělal zle neukazuj. mezi mnou a rodinou. Ne, máš pravdu. Já tvoji rodinu nikdy jsem Tak, to nemotal. jsem rád. Já mám tvoje rodiče rád, protože jsou to fakt lidi na pravém místě. Tak to jsem Ale rád. ty ne. Já mám problém s tebou, ne s nikým jiným. Jenom s To jsem tebou. rád. Jenom s tebou. A taky já jsem počkej. Tobě bude lítat ta hlava, jak ti lítala ve sparingu. Pamatuješ si to? Já jsem nikdy se ho nespároval. A možná, když jsem spároval, tak to bylo před 10 lety, Alexi. A to jsem nebyl připravený. What the fuck? Před 10 lety, kdy jsme spolu spárovali. Je tak. Dobře, pojďme dál, panové, pojďme dál. Druhá otázka, Fero, Takhle mu skákala na tebe. hlava. Opina. Druhá otázka na tebe z Instagramu. Jaké je tvé boxerské skóre a proč ti zápasy nejsou nikde na internetu? No, úplně každý. Vieš, v tej dobe sa neboli kamery, neboli také Instagramy, telefóny, takže to bolo všetko vymazané. Ale volali sme do Bratislavy tej pani, že kde sú moje zápasy zapísané. Kartoteka tam je, sú tam môjho syna zápasy, sú tam mojich chlapcov zápasy, ale není tá karta je tam moja zapísaná, ale zápasy nie sú.
Neviem prečo. Počkej, ty jsi měl zápasy v amatérech přeci. Hej, To jsou amatérský zápasy. Amatérské, hej. A je možný, jako lidi, a to uvedem na pravou míru, je možný, že mu ty zápasy nezapsali, ale není možný, když jich měl 250, aby tam nebyl ani jeden. Není to možný. Za prvé jsou to amatérský zápasy, jo, jsou to na 3 kola, jako klobouk dolů, všechny zápasy mohl odzápasit, ale je velice, velice podezřelé, že ty zápasy, ani jeden není zapsaný. Je to škoda. Je to škoda. Je to škoda. Na rovinu ti poviem. Je to škoda, ale už moji manažéri to hľadajú. Z Bratislave to takisto hľadajú v tom archíve, že čo To je sa divné, vlastne stalo, ale kámo. Lebo aj Že odzapasíš 250 zápasov, nikde to nie je zapísané, ne? To je divné. Kámo. Tomi Kovač je prezident, hlavačka tam je, zastupca, takže hľadajú tie naozaj tie zápasy. Vieš, ja som mal strašne veľa zápasov a ako by som to povedal, môj tréner zomrel, ten prvý tréner, nie, druhý tréner zomrel, Jak se jmenoval? Stanko. Ať je mu A odkazem. bol to dobrý tréner, len tie kazety, jak boli naložené, celá ona krabica, tak nebolo to vtedy, jak teraz na telefónoch, na tých malých kartách, vieš, všetko boli na tamte založené. Takže bol som 12-násobný krát na Slovenska, hej. Poral som dvojnásobného majstra sveta, čo bol v kickboxe. Pozor, som robil aj kickbox. Hej, potom som robil aj thajský, Kickbox, nie Kickbox. potom som chodil aj na čierne zápasy, ktoré boli nezapísané, exibičné zápasy a tak, takže tak asi. Jako klobouk dolů, jestli to je pravda. Nemám Lidi, dôvod smekám pro klamať. ně, smekám, jo, jestli to je Nemám pravda, dôvod klamať. jo, ale... Neviem, však uvidíme, či je to pravda v zápase, či tam niečo predvedia, alebo nie, vieš. Uvidíme. Ať je to jakkoliv, jo, prostě teď máme my zápas a tam se všechno ukáže. Jo, já tě chápu, všechno beru tě jako člověka, jako trenéra, jo, jsi správnej chlap, viděl jsem video s těma dětma, jako vážím si tě, přísahám Bohu, že můj boje se, vážím si tě za ty děti, jo, že jim dáváš tu možnost, aby se něco naučili. Máte v plánu s Pablem nadále komentovat vztahy ostatních bojovníků v Clashi? No určitě, jako připravovali jsme a říkali jsme, že uděláme podcast, ano, a bavili jsme se, že po zápase bychom si na to potkali a pokecali, nabízejí se nějaký spolupráce a uvidíme a hlavně bychom chtěli ten podcast tam brát lidi, bojovníky, nový tváře, promotory, investory, a aby opravdu to přineslo větší tu popularitu. A chci se jich ptát, jaký mají penis, jak jsou sexuálně na to, jako, jak jsi se ptal, ptal jsi se veřejně takhle na to. Kotlára si se ptal, jakou má postavu a tohle, že, jaký je v posteli, že to zajímalo. Normální Jako, člověk, já jsem nevěděl, ale to je zase pro mě novina, že jsem nevěděl, že jsi i přigejovaný. Hele, já jsem nejsem gay, ale... Přigejovaný, já nevím, že jsi gay, já jsem, že jsi přigejovaný. Normální věc je se zeptat člověka, pokud má trauma v rodině. Není kámo normální To správná. není normální se ptát, počkej. jako, od kdy je to On normální? sám přišel na stream. Jeho přišel. žena přišla taky sama. A my jsme chtěli s Lukášem, s králem, s Pablem vyřešit situaci, prostě hádaj. No zas Pablo, král Pablo, zas. Tak co ti řeknou poradně? Proč to řešíte online? A proč to řešíš ty? No, protože zrovna? oni A se ty nás nějaká poradna? ptali, oni se nás ptali a bylo tam poradna? celkem 7 000 diváků. Ale proč on... Ale a ty lidi se dali dohromady, jsou spolu, takže nějaký účel to měl. To si Aha, nemyslím. že se nemyslím- chlapi ptají nemyslím si, že to chlapů, bylo tím. jaký jsou postoje. Ne, počkej, Hele, ale to si počkej. myslím, já si nemyslím, že jste tomu nějak jako pomohli. Já si myslím, Počkej, že jsou by se k spolu. sobě vrátili i tak. Ale Já jsou si myslím, spolu. že vy jste se na to jenom přiživili. Ale Na nikdo tom, se- já jsem na tom, si- co se Jardovi dělo, jste se na to jenom přiživili. Ale Jenom z kámo, toho schazovali. Já Sorry, je jsem to právě nebyl ten typ, abych ho schazoval. Nejsem ten člověk. Ty jsi ho Prostě já- schodil úplně na podlahu. tak. Že úplně- Hrozně si ho děláš urazil. srandu, ne? To si děláš Jak prdel. jsem ho urazil? Ty si děláš srandu. Počkej, jak jsem ho urazil? Ty si to neuvědomuješ teda. To nemá smysl. Počkej, jestliže- jak jsem ho urazil? Jak? Jenom jednou větou, jak jsem ho urazil. Jak se můžeš Že zeptat? jsem se ho zeptal, jestli ve stavu se milujou víckrát než třeba 5krát týdně. Ty jsi se ptal i na Jeho Péro, žena na Péro a tak přišla dále, a víš, co A proč řekla? ty se ho ptáš takhle Já online? se ho rozumíš mi? nezeptal Ale ty na tom Péro. nevidíš, jako co je na tom. Počkej, jeho žena... Ale ty nevidíš, co na tom jeho celém. přítel- Ty to nevidíš. Počkej, A to na čo sa opýtal? Vstoupila do živého vysílání a víš, co řekla? Že co kecá Tomáši, on se mnou vůbec nespal a když spal, tak jenom donuceně. Ona ho schodila. OK, Vidíš tohleto to? téma je mi Vidíš extrémně to? protivný. Vidíš Vůbec to? tohle A nechci sám mě řešit, říká, ty že já jsem byl připojený k Puparovi a ty, co jsi dělal? Vzal si jeho ženu a začal si tam vyprávět tyhle ty hovna.
Ty sračky, ty si je ponižoval, jak jednoho, Ale tak jak druhýho. jsem je A sám ponižoval? si se tomu smál. Spolu žijou. Sám si se Ale oni tomu se zase smál. sejdou, ty vole, to je A jasné. proč by se rozešli? Sám si se tomu smál. To je jedno. Počkej, ty jsi v kontaktu s Jardou? Nejsem v kontaktu s Herdou. Tak jak můžeš předvídat, že se spolu rozejdou? Myslím si, že ten vztah je natolik toxický, že nemůže vydržet. To je proč celý. teď- a Je to počkej. můj názor, to je celý. Já A do toho proč se nějak teď nevidím. bavíme o Jardovi? Třeba ne, my se bavíme o tom, proč jsi udělal tohleto. Ale já jsem neudělal. Hele, poslouchej, téma TikTok je o tom, otevřená debata pro všechny. Ale to A jestli ty lidi Jardu se to hodně ptají, schazovalo. a ten Jarda, hele. Hodně ho to shodilo. ten Ty jsi Jarda- říkal, že já pupár a že jsem schazoval jako to, že Tvoji tam ženu, jsem... no. Já. Upar. Jo, a ty, co jsi dělal teďko, si připojil i jeho ženu. I bez Kotlára si připojil jeho ženu a schazoval si jeho. Já jsem ho A neschodil. co si to dovoluješ? Já jsem ho Co si neschodil. to dovoluješ? Já jsem jenom řekl, Proč si- Jardo, proč jste se rozešli? Já jsem řekl, Kolik je, Jardo, co ti je do toho? já ti pošlu Co ti je do toho? 2000, Co ti je je do za toho? svoji ženou kubík Ale co kytku ti je do toho? a vem ji na večery. A proč vy bys jste- to dělal? A proč bych A to co ti je do neudělal? toho? Proč bych to Ty co, neudělal? ty jsi nějaká bába, nebo A že stejnak ty jsou jsi nějaká spolu. poradná, nebo co? Počkej, protože lidi, kteří se Kámo, Tommy Polly, milenecká poradňa. Zbývá nám poslední otázka pro Fera z Instagramu a ta zní, jestli umí Cverna a Kotali boxovat. Poviem tak, ako to cítim. Teraz ich úplne zdisuje. Pakontálík je bitkar. Má dobrú postavu, výšku a tú praváčku veľmi dobrú. Tá ľavačka menej, ale tá praváčka viem, že sadne, ja ju pocítim na hlave, ale nevadí. Ja dúfam, že ju zvládnem. A pán Cverna je tvrdý oriešok, má tvrdú hlavu. Takže teď sa aj z té uklony asi bude potrebovať. Ale klobúk dole pred nima. Sú to tvrdí chlapci a nebudem podceňovať. Viem, do čoho idem a viem, že aj do čoho dostanem. Dúfam, že oni si to priznajú, že daj niečo dostanú. A dáme to vonka do seba hotovo. Čistý boj. Líbíš se mi. Chtěl bych pozdravit Michala a Alexe, zdravím. Čau. A měl bych otázku na Tomáše Poláka. No, ahoj, čau, čau. Čau, čau. Prosím tě, já jsem teď celou dobu tě poslouchal. Ty jsi říkal, že celých 2 roky si bojoval za to, aby si měl čistý stůl. Ty si myslíš, že fakt máš čistý stůl? No teďkom ne, pokud zás zápasím a je kolem mě zase ta sorta, který do mě kopou, že se chcete dostat do organizace, jo? A prostě, hele, podívej, Čo? já jsem si všechny zablokoval a de facto Jasný. mám čistý stůl a nevím o vás nic a nechci se do vás plít, je to vaše Dobře, zábava, dobře. vaše PR, takže asi takhle nějak, no. Jo, jenom je dobrý, že ti to hned pálí a víš, co máš mluvit, víš? Já jenom, prosím tě, já jsem ten celý content, co ty si ty tady jako říkal, tak já jsem ti platil 5000 a řekl si, že to je, Tak, že to je poslouchej, stupenka do klese. Tomáši Slavíku, Čo? ty si zaplatil Stupenka 5000, do klese. poslouchej. Doufám, že ten Alex tě tam pořádně rozkope. Poslouchej, hele, Tomáši, ty A jsi si víš, že jsem zaplatil to za dělal jenom kvůli tréninky, mýmu kde synovi. jsi byl? Ty víš moc dobře, že jsem to dělal kvůli mýmu synovi. Poslouchej mě, ty jsi si zaplatil za tréninky, udělal jsi si reklamu, kde byl Dolary Plzňáko a další lidi. tebou, Bylo s tam, tebou. poslouchej, Jo, s 100 tebou. 000 slednuto. Chodil si na tréninky a já za to Jasný. nemůžu, že jsi se neprodal, kámo, sorry. Jo, neprodal. Aha, jo, dobře. Dobře, WTF, umělej. kámo. zvědavý, jestli- Měj se chcípáku, Alex, vypni to. pořádně ho tam rozkopej. A hele, ještě řekni, že jsi mě udal na policii, kvůli tobě jsem byl na policajta. No to je pravda, protože jsi škodina. Za to, že jsem byl na tréninku, si mě udal. Ne, udal jsem tě za to, že jsi jsi byl udělal z navedený. mýho syna debila. Ahoj. Tady ten člověk chtěl Neobahuj dostat- se, co Počkej, se obahuješ? já to musím úplně... Neobajíš to. Tome, to je jeho kámoš, to je jeho rodina. Já ho neznám. A je to Kdo to tvoje je? rodina, ono ne. Já ho neznám. Čo? Aha, jak ty... Lidi, Vidíš, proč já jsem ho necháš navedl. mluvit? Tak, Tak, ale další tobě volá. dobře hraje na kytaru. Proč se chová, jak se chová? Proč nenechá prostě v klidu někoho něco doříct, když mu někdo něco říká? Tak, dobrý večer. No, Dobrý samozřejmě point. já reaguju na moje útoky a samozřejmě já musím se obhajovat. Pokud nebudu mlčet, tak samozřejmě každý si ze mě udělá a podívejte teď, když volá někdo, tak dokáže do mě kopat a plivat na mě je, tak to je špatně, prosím vás. Takže asi takhle nějak. Já vás tady v tomhle chápu, ale útočit OK. Ale jenom nechat třeba toho člověka domluvit a počkat, co chce vlastně Ale všechno prosím vás, říct. A potom proč já útočit. mám nechat sebe urážet? Za co? Proč? Dneska demokracie, dneska se musíte bránit. A kdo tě urážel, Ale- za co?
Jenom za čistou pravdu se zlobíš. Prosím tě, on se zlobí jenom za čistou pravdu. Jo, On ji jasně, neumí přijmout. jasně. Neumí přijímat kritiku. A to je Jo, to pro něj jo, to já nejhorší. nevím přijímat kritiku. A naučil se slovo PR. Jo. Měl bych otázku na pana Cvernu a pana Kotalíka. Ahoj. Tak prosím, poslouchají tě. Moc bych si jakože přál, aby ho tam dobili. Toho Cvernu. Si to fakt zaslouží. Tvé přání je splněno. To Cvernu? To otvrdne. Teda, pardon, toho... Nevadí, my jsme to věděli. Rozumeli. Sa to preriekol. Adrián, nějaká další otázka nebo nějaký další vztah? Jo, on povedal najprv, že chce, aby Cverna a Kotalík dobili Cvernu. Čau, Tome, tady Pupár, ahoj kluci. A Pupar. Čau. Máš na srdci. Čau, já vás zdravím, ahoj. Tomáši, prosím tě, Poláku, přesně to, co jsem vždycky říkal já, tak to dneska Alex potvrdil. Jsem rád, že to Alex řekl takhle a další A věc co je řekl? ta, Nech ho domluvit. On to řekl. prosím tě, další věc je ta, řeknu to, jak to bylo, proč jste se rozhádali mezi sebou a proč si ho bloknul na tom streamu. Bylo to tak, že jsem tam byl já, Alex a jeho brácha a ty si zrovna v té době na mě chtěl vytahovat baseballky a td. A my jsme se tomu smáli. A ty na úkor toho, že tam s náma Rondia byl, tak si ho bloknul a začal si mu nadávat a začal si ho špinit. Také to nebylo. Takže takhle to začalo. A Také to další věc je ta, že já v tu danou situaci, co jsme byli na streamu, jsem o té ženě neřekl ani píp, Jo. ani jedno špatný A, slovo. a Galbavý řekl, že moje dítě není mým dítětem. Poslouchej mě, Tomáš. Vy jste s ním Já jsem kámoš. nějakého Galba- Ty jsi, hele, já jsem myslel, Vy že jste pak máš řekli, nějaký- že jsem neplodnej a že moje dítě není mým dítětem. Ty jsi fakt Nestydíte se? Nech mě domluvit. Nestydíte se? Já aspoň dávám fotky ven na sítě mojí rodinu, jak já miluju svoji rodinu, ale vy ne, ty vole. Vidíte 20 000 lidí, ty negramoto, No, A tak prečo by mal dávať niekto fotku svojej rodiny na sociálne siete? Chápeš? Akože... WTF? mě nenadávej, Puparem, my jsme to uzavřeli. No, my jsme u toho, a ty mě tady chodíš špinit veřejně, ty debila. Protože ty jsi to všechno rozehrál, kámo. Že ti urážím ženu a rodinu, nestydíš. A to byla pravda. Ty nedáš pokoj, Tome. Tak vy jste řekli, že moje žena je kurva, že projebala celý světský národ. Doufám, že tě tam, kluci. Fero, já tě zdravím, vím, že ty jsi hrozně dobrý člověk. Jo, ale on je dobrý, já jsem špatný, ne? Jsem na to svítí. No, Já jasně. jsem v životě neviděl, Alexa. A poslouchej, Pupare, já řeknu jenom jednu věc. To vždycky tak je. Jakmile vy vidíte, počkej, jak vy vidíte, počkej, Pupare, počkej, jak vy vidíte, že já jsem někým kámoš, tak vy vždycky se snažíte házet klín mezi mnou a mým kamarádem, aby on i nakonec šel proti mně. Ty vole, vy jste nemocný, ty vole. Půjde. Tomu věř, že Vy jste nemocný. Až mě naserete, tak zruším ten zápas, ty vole. Já jsem si to No, myslel. to jsme čekali. No, počkej, vy si to tak přejete, vole, abych ten zápas zrušil. No, by som sa vôbec nečudoval, keby to fakt zrušil, kámo. Že vy se bojíte, že já teď z vás biju, vole. Ne. Jo. On radšej zruší zápas, lebo sa boja, že on by ich zbil. Kámo, už stačí, už ma bolí hlava. Proto oni řekli, že chtějí lokty a ramena přidat, protože mají obavy, mají strach. Oni se tam s tebou budou... Jaký ramena, ty vole, co to meleš zase ty. Lokty A ramena. a kolena, nebo co tam říkali. Ramena, no. Ramena jedeme. Víš co, vy mě tady furt chcete jenom rozčilovat, ty vole. A furt na mě jenom házíte špínu, ty vole. Měli byste se stydět. Zaprvé by se měl stydět. Jo, proč, Alexi, proč? Měl by si. Proč? Že ty nadáváš cigánům na streamu, Markovi podnikateli nedávno si řekl, že ho profackuješ za to. Tamhle s Lengalem si ho nechá na ně nadávat. Ano, profackuje, ano. A proč Řekl jsem to. nejseš Ano. s Romákama za jednu ruku? Ano, řekl jsem Proč to. s nima netrénuješ? Proč to říkáš zrovna ty? Proč s náma A nejdeš? že to zrovna říkáš ty? Ty vole, já. Za každý tréninky si bral, přijdou děti, bereš peníze. Jo, a kde za jsou? každý si bral Kde peníze. jsou? Od za koho jsi všechny. si bral? Od Za koho, všechny. Alexi, to jsou tvoje Já to jenom vím. výmysly. Já tam trénoval. Já vím, co si tam dělal. Jasně, ty lidi neměli ani nastup a já jsem si měl brát peníze za to, že ke mně chodili. To jsou jeho keci. On trénuje, pokud chceš trénink s ním, zaplať 2,5 tisíce. Ano, ano, Mě by hrozně, samozřejmě. Tomáši, zajímalo, jak ty se o Ano. mě bavíš v kleši, ty vole. Hrozně by mě to zajímalo. Protože- Ještě jednou? Tak ale, kamo, tak každý má svoju cenu, hej? Keď Ty Protože ohľadom tréningov, ale kamo brať peniaze za to,
že proste dostanem ťa do klešu, to je fakt sračka. Nevieme, či je to pravda, neviem, ale neviem, ako moc sa nevie obhájiť, mi príde dneska. Fakt akože argumentačne úplne prehráva nad všetkými, čo na ňo rozprávali dneska. Já jsem někdo, víš, ty nejsi někdo. Já jsem nula. Ano. Přesně tak, já Ty. jsem tlusťo, Ano. já jsem řecká ta děvka, ale ano. oni dva chtějí Jo. na mě vydělat. Na tobě, jo. Ty vole, ty buď šťastný, že Buď jdeš tady se mnou. si- Ty já buď nemusím. šťastný, Mám že jdeš zrušit ten se mnou do zápas. zápasu. Mám to zrušit? Ty buď šťastný, že jdeš Mám se to mnou. zrušit? Protože já jsem... A mám víš, to zrušit? a proč bys to dělal, když jsi Tak frajer? vidíš, tak Jsi vy frajer, ne? na mě vyděláte. Na ne já na tobě? vás. Já ten zápas Takže nepotřebuji. vyděláme, takže jsme se shodli. Rozumíš, Takže prohrajete. Ne. Teď když Poslouchej, vyděláme. Michale, já jsem ti řekl jednoznačně, Když já o ten vyděláme zápas my- neusiloval. Tady, on chtěl zápas s tebou. Ty si řekl, že si nás chceš podat oba za jeden večer. On k tomu se přivařil, protože cítil prachy. Ne. Já jsem chtěl, aby já to mám byl dost jeden z peněz, ty nemáš žádný prachy. Zrušíme zápas? Ty nemáš prachy. Zrušíme zápas? Já mám peníze. Zrušíme zápas? Ale já mám peníze. Ty chceš Kam říct, proste ten Polák už nevie, čo má povedať, tak tu furt dokal rozpráva, že zruší zápas, ja už řekni nevládzem. to tady do kamery, že já Máš nevím. peníze, ale já A o říkám, co ti jde? Prosím, tak němu Si dám přístra. prostor dalšímu, mějte se. Popane, díky. Čau. Čau. Čau, Zdenku. Oni už Puparovi aj kredit minuli. To je fakt hrozný, ty vole. Dobrý den, zdravím vás, tady Antonín Hodán. Ahoj. Musím si normálně zastat Tomáše, normálně mi ho líto. Koukám na to a normálně mi ho líto. Tondo, Normálně ahoj. jsem mu- A Tondo. Normálně se mu bortí celý svět, ty vole, celý boxerský život, to nějaká legenda jeho. Takže jsem rád, že se zrušily ty kolena a lokty, protože si myslím, že máme spolu ještě nevyřízený účet. A pokud by tady pan Alex a pan Michal dávali kolena a lokty, tak už náš zápas asi neproběhne. Takže bych chtěl nechat vydělat Tomášovi na dalším gala večeru, jelikož v té pyramidě přece nikdo nebyl, nikdo ho neohrozil. Tak Ty vole, takže takto Hodan Polaka Polaka vyzýva, hej? Počkej, Tondo, děkuji ti za zastání. Určitě. Sice to bylo ironický, ale Nebylo to vůbec ironický, poslouchej, Tomáš, to Tondo. si myslel naprosto vážně. Poslouchej, Tondo, měl jsi možnost bojovat, měl jsi možnost porazit Rendise, aby si se mnou utkal. Proč jsi se nesnažil? Já jsem se... Kamo, čo trepeš? Však Hodan išiel úplne bomby, to bol najlepší zápas z Pyramidy Hodan versus Rendis a Hodan bohužiaľ zle dopadol, kamo. Asi kotník dojebal. Ty jsi udělali nejlepší zápas večera, kámo. Hej, Kámo, to, co... Kámo, ten Polak dneska hrozné pičoviny trepe, sorry, ale... Tondo, skvělý výkon si udělal, lidi udělal skvělý výkon s Rendisem, udělali opravdu zápas a Rendis byl tak zraněný od tebe a já bych ten zápas ty a on, cecká ta děvka, chtěl vidět, protože on vstoupil do K1 a jako boxer, jo, ukázal, že se nebojí. On je kulturista, nebojí výborně, a ty vole, buď objektivní. Ty Jako. jsi skvělej, jako nebál si se, do prvního zápasu si nastoupil. On jich Úplně souhlasím. má za sebou několik, světový boxem, boxoval se světovýma jménama, takže pane bože, dejte mu šanci. Jo a druhou otázku mám, prosím tě, proč si geluješ ty 3 zlatý vlasy děda Vševěda? Vypadá to strašně. cože? Prostě geluješ Prosím. ty 3 vlasy, které máš tam. Jo, tak já za to nemůžu, bracho, víš co, to je můj image a jestli mě nechceš sledovat, nebo se ti nelíbím, to je tvoje věc. Já ti dávám jenom radu, změň to. OK, bracho. Dobrý, borci, Kotalik, Svedna, přeju vám štěstí do zápasu a to je hračka tady toto. Láčes. Mám otázku bohužel na pana Poláka. Chtěl Povídej. bych se ho zeptat, jestli si opravdu myslí, že může vyhrát a jestli ano, tak důvod, proč si to myslí. Dobrá otázka. Jestli si myslím, no hele, já si věřím, jo. A věřím, že i František dává do toho maximum, moje příprava mluví jasně a já trénuju s nejlepším klukem, vlastně trenérem Martinem Pincem, který je několikanásobný mistr České republiky, účastníkem světových turnajů. A já si myslím, že každý trénink, který makáme, trénujeme, tak se připravíme v aréně a prodáme to. Já jsem Tomáši slyšel, že ty moc netrénuješ, ale. Jsem slyšel. OK, nechodím s A tebou, počkej, nevím. ale To ty jsem slyšel. trénuješ s Pincem, skvělý trenér, skvělý kluk, jo, skvělý boxer, tvrdý úder. Pamatuješ, jak jsi skočil šipku, když ti napálil? Jo, ano, on mě porazil a proto jsem... Ne, on tě neporazil, on ti dal jenom jednu ránu. No jasně, dal mi jednu ránu, Jednu ránu. ale ty s ním ani boxovat nechceš. A proč, když je pode mnou? Proč bych to dělal? Můžeme sem Všichni jsou pozvat pode mnou. Martina? Ale vždyť jde s pejsarem. On je tady Martin. Pejsar je pode Martine, mnou. pojď Martine.
Pojď, Martine. Martin, pojď nás pozdravit, pojď, máme tady světovou špičku, jo. Martine, pojď, braško. Chudák, on tam 2 hodiny čakal na to, aby bol Jo, 10 sekúnd tam. Martin je pode mnou, já jdu s Pejsarem, to je 2, tak jdu s ním. Jo, Pak půjdu s 3, jestli budu zdravý, tak půjdu dál. Jo, já ti na to rozdíl přeju. od tebe, ty tam ani zapsaný nikde nejsi v nějakým žebříčku, kde jsi vůbec? Kámo, kdybych rozdal 100 Kde jsi? tisíc, tak zápas... Pod nulou. Ratingový zápas a papírově jsem Když jsi je tam, rozdal, když jsi je rozdal, jako chceš, To je jedno. že já jsem rozdal peníze, jo? Já zápasil zadarmo v boxu, ale, rozumíš? Koukej na mě, A kdo zaplatil zápas? Zadarmo. Jak chodí ratingový Zadarmo zápas? jsem boxoval, No, tak zadarmo, Organizace. hej, zadarmo jsem boxoval, hej, chápeš to? teď to tady říkáš. Zadarmo. Tak máme na Ne, drátě jako stále ty. volajícího nějaká další otázka? Kolik si dostával za ten V zápas, když jsi spadnul? v tom případě, když si myslí pan Polák teda, že může vyhrát, tak si myslím, že by měl změnit lékaře, protože jde na popravu. A panu Cvernovi a panu Kotalíkovi přeju hodně štěstí, je to jasná výhra. Počkej, a teď mi řekni, Balvane, jednu věc. Děkuju. OK, to jsou kluci, kteří jsou známí na bojové scéně, byli organizace Octagon, jiných organizací. Už tam nezápasej. Kámo, ty jsi blázen, ty nenastoupíš ani nenastoupíš. A proč jsem tady? Já, když už teď vyhrožuješ, jo. že nenastoupíš, ty vole. Když se Prosím, budeme tady. zlý, ty vole. Tak se uvidí. Prvně Alex teda s Tomášem. Klidně, pojď Michale, pojďte rovnou. S neskutočný má outfit ten one. Se nemůže ani k němu jít. Cverna. Tak to Neskutočný. podělíme. Hrozně se mu to hodí. Tomášem Polákem, Alexem Cvernou. Brutálně vyhrocená situace, brutálně vyhrocený zápas. Už 7.2. se rozhodne, kdo z této dvojice zvítězí. Borci, pojďte na bok. Druhý stare down, Fero a Michal Kotalík. Alexi, pojď na bok, prosím. Však pózu tam chcel dát, ne? O dost méně emocí, možná o to více petard bude lítat v zápase. Těšíme se na tento střed, díky borci. A poprosím zpátky klidně Alexe. Ale granaty majú rád, ne obidvaja, ty kokos. S Ferkem, protože i toto se může stát, i tihleti borci se můžou v zápase utkat. A jedna rána může v kterékoliv sekundě rozhodnout. Díky chlapi. A poslední stare down zbývá mezi Michalem Kotalíkem a Tomášem Polákem. I tihleti dva se samozřejmě můžou v kleci utkat a poměřit své síly, kdo z nich je lepší boxer. Díky pánové. Ty kokozoši, tak toto bol brutálny beeforík. Hrozne som si to užil a teším sa hrozne na ten zápas, ty kokos. Napíš do komentáru, kto si myslí, že vyhrá a vidíme sa pri ďalšom beefore. Čus.